Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Fotbalová Sparta zahájila jaro i v evropských pohárech. V playoff Evropské ligy se letenští představili na hřišti tureckého Galata Saraje Istanbul. V Istanbulu mezi tím padly další dva góly a aktuální stav je 2-2. To na slavný Bayern se valí jeden průšvih za druhým. Po bundesligové prohře s Leverkusenem selhal i v lize mistrů a fanoušci zuří. Snížili se i k rasismu a dožadují se odvolání trenéra. Liberec už tuto sobotu hostí evropskou zápasnickou elitu a galavečer KSV 91 nabídne rekordních osm Čechů. V hlavním zápase bude Leo Brichta bojovat o prozatímní titul Lehké váhy. Dnes měli všichni aktéři mediální povinnosti a náš štáb byl u toho. Už za 14 dní startuje na nova sport 5 nová sezóna Formule 1 a diváky čeká celá řada novinek, jednou z nich je i to, že se vybraní fanoušci dostanou přímo do studia. Tragickou dohru měly oslavy nedělního vítězství hráčů Kansas City v Super Průvod fanoušků narušila střelba, během které jeden člověk zemřel. Basketbalový kouzelník Steph Curry se v NBA zase vytáhl. Před zápasy si často zpestřuje rozcvičku dalekonosnými střelami a jedna taková mu teď padla do koše, palec nahoru. Ze sportu je to pro dnešek vše na řadě, je počasí s Aničkou Bábovskou, tak hezký večer a brzy opět viděnou.